Čues. Vítejte u mého dalšího videa ze hry Akaria. Pojď sem, Tome, k noze. No, ty jsi ale neposlušnej Tom, vole. Aha, Sirdan. Ahoj, Sirdane. Nakrmíš mě svou kuličkou? Ne, jsi zlý Dan. Ne, on se bude spojovat. Ne, nebude. To se hodí, Sirdane. Můžu si to vzít? Děkuju. Mám to. Zpívám si tak rád. Tak, no, moc rád zrovna ne. Ale děkuju ti, Dané. Sirdane. Asa, pomůžeš mi? Už se spojuje. Nebo to tak vypadá, jo. Tak, jo. Dneska to dáme. Hele, tady ho štěhu nějaký žlutej. Tým? Dog, pomoc, pes. Pes. Aha. Zase tu máme ten svůj obvyklý jméno. Tohle stojáka. To. Vždycky to máme ne, vždycky ne. Ale ne, tým nechci, jo. Tým nebude. Žádný tým. A nebo víš, že nechci tým. Víš, že nechci tým, ty. Aha. Tady ty máš. Děkuju, ale tým nebude. Co? To je Čech? Ten já? Ano, ty. Počkejte asi. Nech mě bejt. Neotravuj mě s tím svým. Ježiši Kriste, já si vezmu, ale tým nebude. A nebo víte co, já mám nápad. Tak jo, tady tým. Neví, co ho čeká. Nakrm mě hodně. Nakrm mě. Jo, no, to sežeru. Sakra. Já to sežeru. Týme. To je podle mě nějaký troll, ten tým. Help me, him. Team. Jo, no. Hej, ham. Ještě mě nakrm. Kur. Jo. Ne. Ne, to nechceš. Já to nechci, ale. Hej. Počkej, já to zkusím. Yes. Ne, to se ti nepovede. Lama. Kurňa. Radši budeme ten tým. Sakra. Tak to je jedno. Chvilku ještě máme. Chvíli ještě ano. Ano. Zase jsem si málem sežral mikrofon, ty vole. Doufám, že mě slyšíte.
Chtěla by to dalšího týmaře, já ho chci zradit. Chci zradit svýho týmaře. Turkej. Já, nech mě bejt. Ne, mě nech mě. Hele, já je 7. 6. 6. Aha. 7. 6. No, tým. Budeme týmar? Tým? Takový hajzl jako já. Chtěl by to nějakýho týmaře. Pojď tým. Ten asi ne. To je, jaký se jmenuje, to je Sirdan? Ne. To je někdo trošku jiný. To je druhý. Doufám, že má aspoň. A nebo to se mi jenom zdá, ten je takový malej. Ne. Nech mi bejt. Ahoj týmaři. Čau. Nech mě bejt. Řekl jsem ti snad jasně, nech mě bejt. To jsi mě neslyšel. Ty jsi ale neposlušnej. King 7. Hashtag King 7. Ne. Král 7. Benít. Ale to je to ten 10. Tady je asi nějak málo lidí, tyjo. Hodně málo lidí. Kolik jich tady tak bude? 42 000, jo. 62 000. Pe. A teď? Pořád. 62692. Nech mě. Dej mě. 4, 1, 2. 1, 2, 3. Já to tady ukončím. Takže čau ty lidi. Jako pozdrav, ne. Tak jo, tak to je všechno. Tak jo. Tak to je všechno. A já doufám, že se video líbilo. Pokud ano, dej like. Nevím, proč teďka před obrazovkou ukazuju. Palec nahoru, tím myslím. A já doufám, že se ti video líbilo. A to je konec, takže dej like. A když dáš tak to bude světej. A nebo dej odběr, nebo komentář. Čau.